Tak, krásný, dobrý, velmi pozdní večer dneska. Já si to tady jenom slumím, ať se neslyším a můžeme se pustit dneska asi pravděpodobně jenom do toho Karsu. Vidíme, třeba to někde hnedka zapíchnu a přejdu třeba na Šnega potom. Ale trošku mě, chtěl jsem to pustit už trochu dřív, ale trošku mě vypekla tady žárovička, trošku prasknula a jak si mi vyhodila elektriku úplně venku a vzhledem k tomu, že vůbec nevím, jak tady v tom baráku funguje, tak jsem musel chvilku počkat na někoho, kdo to ví. No a my se teda vrhneme na ten šampionát Kars. A kde v podstatě asi teďko už jsem poslední česká naděje, protože Jack i Vikus bohužel skončili velmi, velmi smolně těsně před koncem, což je strašná škoda, protože potřebujeme jako Češi, potřebujeme nějaký body taky přidat ještě. Já se o to samozřejmě teďko pokusím, jestli se to povede a nebudeme po první jezdě třeba přicházet na Šneka, to je ovšem ve hvězdách. Tak, jenom ho tady někde musím najít. Jo, tady. Round 2, Cars de la Nordic Rally Championship. 10 lidí, kteří odstartovali, tak jenom 10 zatím dojelo až do cíle. A co jsem viděl, tak ta úmrtnost tam byla opravdu vysoká. Takže možná se vyplatí jet i trochu na jistotu. Nepovedlo se mi heslo, tak to zkusíme ještě jednou. Ale no tak. Teď jsem, jak jsem potvrdil heslo, tak jsem si dvakrát kliknul do enteru a startoval jsem to úplně jinak, než jsem měl. Skočíme teda jednou zpátky. Tak a nepojedeme samozřejmě s Fordem Fiestou R5. Vůbec neumím, ale měl jsem to rozjetý minule tady s Hyundaiem. A budu v tom pokračovat. Máme tady jenom samý asfaltky. Tady dvě hrády kaliptákov budou teda na mokru. Tam si budeme muset dávat trošku pozor. Jak to vypadá na hezký počasí docela. A začínáme na Gestelu. Tak a jdeme do toho. Odboč, váže, pravá jedna, váže, levá 4, 200. Krátká, pravá 4, řízni, jeď plnej, 250. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4, vypust, krátká, pravá 3, vynáší. Vlásenkou, levá 3, váže, pravá 4. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, levá 5,
krátká, levá 4, prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, váže, pravá 1, 120. Odboč, váže, levá 1, nezeš, rozšíří. Vlásenkou, pravá 4, levá 4, 200. Ostrá brzda, váže, pravá 1, utáhne, levá 3. Pravá 5. Odboč, váže, levá 1, řízni, venku pozor. Odboč, váže, pravá 1, 120. Odboč, váže, levá 1, venku pozor, 250. Teď si dej hodně bacha, váže, kope, váže, pravá 3, vynáší, pravá 4, utáhne, levá 3. Ostrá brzda, váže, pravá 2, pravá 4, 150. Krátká, levá 4, řízni, krátká, levá 4, ostrá brzda, odboč, váže, pravá 1, řízni, pravá 6, krátká, levá 4, 100. Klikaté, prodej, levá 2, váže, krátká, pravá 3, nezeš, odboč, váže, levá 1, venku pozor. Levá 6, váže, pravá 6. Klikaté, pravá 3, vynáší, váže, krátká, levá 3, 140, ostrá brzda, váže, odboč, váže, levá 1, 180. Opatrně, váže, pravá 3, utáhne, klikaté, levá 3, krátká, pravá 3, 140. Kope, váže, levá 3, drž se vlevo, vynáší, 300. Levá 2, plus, rozšíří, vynáší, 200. Ostrá brzda, vidlička levá, váže, levá 3, uvnitř pozor, klikaté, 140. Levá 5, pravá 5, 300. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, venku pozor, 200. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4, zpomal, ostrá brzda, odboč, váže, pravá 1, rozšíří, 200. Levá 4, dlouhá, jeď plnej, pravá 5, 120. Levá 6, 250. Ostrá brzda, váže, odboč, váže, pravá 1, 200. Pravá 6. Je, přežili jsme to. Tak jako rozcvička asi dobrý. Přežili jsme to přesně tak, jak říkal Žeček. Je důležitý. Ale to horší teprve přijde. No, rychlost tam moc nebyla, tam žiček třeba to zaletěl mnohem líp než já, ale i vykus. Ale dobrý, ale jakože je to přežitý. A
jak jsem říkal na začátku, jako by ta úmrtnost byla strašně vysoká, takže možná lepší jet trošku na jistotu a opravdu dojet. 3, 2, 1, jen teď. Levá 3, poloviční, uvnitř pozor, 250. Pravá 5, dlouhá, 80. Bacha, pravá 2, na šotolinu. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná, 80. Levá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3. Pravá 2, 300. Pravá 6, dlouhá. Pravá 5, opatrně, koleje. Levá 3, 80. Pravá 5, dlouhá, 200. Levý vracák, pravá 3. Levá 4, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, 140. Pravá mírná, levá 6. Přes horizont, pravá 6, 250. Pravá 5, dlouhá, 160. Levá 5, levá 4, utáhne 3. Pravá mírná, 250. Brzda, levý vracák, řízni, 120. Levá 6, 70, pravá 6, 150. Pravá 6, 100. Skok, 140. Pravá mírná, levá 6, 120. Pravá 6, klikaté, pravá 6, 120, rovně, pravá 5, levá 1, zavře, poloviční, pravá 4, 150. Levá mírná, 180. Levá 5, 180. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 200. Přes horizont, 100. Pravá 1, 120. Přes horizont, levá 5, řízni, 350. Bacha, bacha, na šotolinu, levá 5, pravá 4, levá 5, dlouhá. Pravá 4, levý vracák. Levá 5, pravá 4, levá 6, pravá 4, levá 2, pravá 1, přes horizont. Pravá 3, pravá 3, levá 2. Pravá 5, levá 5, 160. Pravá 3, řízni, levá 5. Pravá 5, levá 3, utáhne. Pravá 4, přes horizont, levá 6, utáhne, 120. Kope, levá 5, poloviční, 70, krátká, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, váže, pravá 2. Pravá 5. Levá 5, 100. Levá 4, řízni, pravá 6, 140. Pravá 5, hodně utáhne, 200. Pravá mírná, přes horizont, 100. Levá 6, dlouhá, 140. Ups. Pravá 5, dlouhá, 160. Levá 5, 250.
pravá 5, dlouhá, stop, pravá 4, zavře, 140, levá 5, levá 3, pravá 1, zavře, levá 5, dlouhá, konec utáhne. Pravá 2, pravá 5, dlouhá, na šotolinu, 180, levá 6, pravá 5, utáhne přes horizont, váže, levá 3 plus. Pravá 5, dlouhá, 140, pravá 5, utáhne, uvnitř pozor, levá 6, utáhne 4, cíl, dáme to ještě jednou. Tak druhá rezeta taky celkem v pohodě. Tak. Jak s Vikusem jsou tady, no. No se ztratil docela dost. Docela letěj. Nebo že by ta Fabie byla nějaká lepší. Každopádně teď nás čekají za dveřice. Bude pěkně dlouhá RZ a navíc ji nemám moc rád z tohohle směru. Spíš ji mám totiž naučenou z toho druhého. Ale uvidíme, nějak se s tím operem. Levá 3, ostrá, levá 6, dlouhá, levá 2, pravá 4, horizont, váže, levá 2, pravá 3, pravá 4, horizont, pravá mírná, levá 6, kope, pravá 5, levá 5, dlouhá, utáhne, kope, levá 6, stop, levá 2, utáhne, řízni, horizont, bacha, bacha, levá 2, utáhne, zúží, pravá 2, levá 6, levá 5, horizont, pravá 4, zúží, levá 5, levá mírná, pravá 2, kope, levá 3, řízni, levá 2, levá 2, řízni, pravá 2, řízni, 80, pravá 3, utáhne 1, levá 3, řízni, levá 3, dlouhá, horizont, levá 2, krátká, pravá 4, levá 2, opatrně, pravá 2, řízni, zúží, pravá 6, horizont, pravá 4, otevírá, dlouhá, levá 5, horizont, 120, horizont, pravá 3, zúží, levá 5, horizont, bacha, pravá 2, levá 6, dlouhá, horizont, 140, opatrně, horizont,
Levá 3, utáhne, levá mírná, horizont 60. Levá 6, 250. Krátká, levá 4, pravá mírná, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 5, klame, levá 5, pravá 4, neřeš. Levá 4, pravá 4, dlouhá, pravá 5, dlouhá. Konec utáhne. Levá 6, dlouhá. Utáhne 4, levá 6, horizont, horizont, levá 5, pravá 3, horizont, levá 4, dlouhá, horizont, zúží, pravá 5, horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, horizont, 120, horizont, opatrně, levá 3, utáhne, pravý vracák, 100, pravá 6, pravá 6, dlouhá, utáhne 5, horizont, 120, pravá 3, řízni, 120, pravá 3, řízni, 120, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 250, levá 5, dlouhá, 100, pravá 5, levá 4, uvnitř pozor, 100, levá 6, 120, pravá 5, řízni, 100, levá 5, dlouhá, horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne, hodně zavře, horizont, pravá 2, neřeš, levá 2, neřeš, pravá 2, poloviční, pravá 6, dlouhá, levá 4, utáhne 1, 100, pravá 3, řízni, 140, horizont, 180, opatrně, levá 2, řízni, horizont, 100, horizont, 120, levá 6, dlouhá, opatrně, levá 3, řízni, zúží, pravá 6, levá 6, 250, horizont, levá 6, dlouhá, utáhne, 140, horizont, opatrně, levá 2, 120, horizont, 180, horizont, levá 6, 120, pravá 6, horizont, krátká, pravá 4, levá mírná, horizont, pravá 6, dlouhá, pravá 5, mínus, dlouhá, levá 6, horizont, pravá 6, bacha, kope, levá 2, 300, kopeček, pravá mírná, horizont, 100, opatrně, pravá 5, pravá 4, neřeš, levá 3, utáhne, pravá 4, zúží, pravá 6, levá 6, dlouhá, horizont, levá 6, dlouhá, levá 4, pravá 4, pravá 3, pravá 2, zúží,
5. Opatrně. Levá 2, zúží, opatrně. Pravá 1, nezeš, rozšíří, 160. Levá mírná. Pravá mírná. Levá 4, řízni, pravá 4, dlouhá. Horizont. A máme to za sebou. A máme to za sebou. Jo, skoro přesně za 8 minut. Ale hlavně, že jsem to přežil teda, no. Tohle je asi jedna z těch RZ, kterých jsem se bál asi nejvíc. Protože je docela dlouhá a nemám jí moc rád tady z toho směru. Krásný osobáček. Máme 3 RZ-ty za sebou a pokračujeme dál. Hele, tady jsem i Jacka porazil dokonce o 10 vteřin. Jaku si tady přede mnou o 2 vteřinky, tak tady to nebylo tak špatný úplně. Tak a teď nás čeká Gestel zase ještě jednou. Stále teda tady na suchu. Mokro přijde tady od sedmý RZ-ty. Sedmička, osmička. Jedeme dál. Tři, dva, jedna, jeď. Odboč, váže, pravá jedna, váže, levá 4, 200. Krátká, pravá 4, řízni, jeď plnej, 250. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4, vypust, krátká, pravá 3, vynáší. Vlásenkou, levá 3, váže, pravá 4. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, levá 5. Krátká, levá 4, prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, váže, pravá 1, 120. Odboč, váže, levá 1, nezeš, rozšíří. Vlásenkou, pravá 4, levá 4, 200. Ostrá brzda, váže, pravá 1, utáhne, levá 3, pravá 5. Odboč, váže, levá 1, řízni, venku pozor. Odboč, váže, pravá 1, 120. Odboč, váže, levá 1, venku pozor, 250. Teď si dej hodně bacha, váže, kope, váže, pravá 3, vynáší, pravá 4, utáhne, levá 3, ostrá brzda, váže, pravá 2, pravá 4, 150. Krátká, levá 4, řízni, krátká, levá 4, ostrá brzda, odboč, váže, pravá 1, řízni, pravá 6, krátká, levá 4, 100. Klikaté, prodej, levá 2, váže, krátká, pravá 3, nezeš, odboč, váže, levá 1, venku pozor. Levá 6, váže, pravá 6. Klikaté, pravá 3, vynáší, váže, krátká, levá 3, 140, ostrá brzda, váže, odboč, váže, levá 1, 180.
opatrně, váže, pravá 3, utáhne, klikaté, levá 3, krátká, pravá 3, 140, kope, váže, levá 3, drž se vlevo, vynáší, 300, levá 2, plus, rozšíří, vynáší, 200, ostrá brzda, vidlička levá, váže, levá 3, uvnitř pozor, klikaté, 140. Ne, ježiši, o mě semlel divák. Je blbec. Levá 5, pravá 5, 300. Ostrá brzda, váže, pravá 3, utáhne, venku pozor, 200. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4, zpomal, ostrá brzda, odboč, váže, pravá 1, rozšíří, 200. Levá 4, dlouhá, jeď plnej, pravá 5, 120. Levá 6, 250. Ostrá brzda, váže, odboč, váže, pravá 1, 200. Pravá 6. Cíl. No, tak to je škoda. Jsem to tam chtěl trošku víc spustit. A přehnal jsem to. Ladino, čau čau. Hele, zatím dobrý, zatím žiju, což je tady... Což je tady jako teďko asi to nejdůležitější. Já jsem koukal, že tam je hrozná úmrtnost, jakože třeba ze 100 lidí prostě jich 80 má DNF. Takže tady jakoby, když dojedu do cíle, jo, tak to bude celkem slušný bodový zisk, ať dojedu jakkoliv. Jo. Teď je akorát škoda, teď tady jsem to zkazil, že jsem trefil diváka. No. Chtěl jsem to tam do té branky trošku víc pustit a přehnal jsem to. No. Nabral jsem moc sebevědomí v tom prvním průjezdu. Lubko, díky. No, já jsem chtěl začít trošku dřív, ale bohužel mi to zkazila tady ta žárovička. Já mi praskla, vyhodila mi celý byt. Jsem to musel trošku posunout, no. Ale odjet to chci a zítra už toho času taky tolik nebude. Takže snad tohle to odjedu a stihnu odjet i toho šneka, no. No nic, hele, stage 5. Odplý stříčkovi. Jsem taky jednou jel teďko, takže druhý průjezd. Levá 3, poloviční, uvnitř pozor, 250. Pravá 5, dlouhá, 80. Bacha, pravá 2, na šotolinu. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná, 80. Levá 3, dlouhá, utáhne, levá 3. Pravá 2, 300. Pravá 6, dlouhá, pravá 5, opatrně, koleje, levá 3, 80, pravá 5, dlouhá, 200, levý vracák, pravá 3, levá 4, přes horizont, 120, levá 5, dlouhá, 140, pravá mírná, levá 6, přes horizont, pravá 6, 250.
Pravá 5, dlouhá 160. Levá 5. Levá 4, utáhne 3. Pravá mírná 250. Brzda, levý vracák, řízni 120. Levá 6, 70, pravá 6, 150. Pravá 6, 100. Skok 140. Pravá mírná, levá 6, 120. Pravá 6. Klikaté, pravá 6, 120. Rovně, pravá 5. Levá 1, zavře. Poloviční, pravá 4, 150. Levá mírná 180. Levá 5 180. Pravá 4 dlouhá, utáhne 3 200. Přes horizont 100. Pravá 1 120. Přes horizont levá 5 řízni 350. Bacha, bacha, na šotolinu, levá 5, pravá 4, levá 5, dlouhá, pravá 4, levý vracák. Levá 5, pravá 4, levá 6, pravá 4, levá 2, pravá 1. Jo, se to tady pěkně sklouzlo. Přes horizont, pravá 3, pravá 3, levá 2, pravá 5, levá 5, 160, pravá 3, řízni, levá 5, pravá 5, levá 3, utáhne, pravá 4, přes horizont, levá 6, utáhne 120, kope, levá 5, poloviční 70, krátká, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, váže, pravá 2, pravá 5, levá 5, 100, levá 4, řízni, pravá 6, 140, pravá 5, hodně utáhne, 200. Pravá mírná. Přes horizont, 100. Levá 6, dlouhá, 140. Pravá 5, dlouhá, 160. Levá 5, 250. Pravá 5, dlouhá, 100. Pravá 4, zavře, 140. Levá 5. Levá 3, pravá 1, zavře. Levá 5, dlouhá, konec utáhne. Pravá 2. Pravá 5, dlouhá, na šotolinu 180. Levá 6. Pravá 5, utáhne přes horizont, váže. Levá 3 plus. Pravá 5, dlouhá, 140. Pravá 5, utáhne, uvnitř pozor, levá 6, utáhne 4. A máme to za sebou. To ještě zbudem stan tady. No ale zlepšení oproti prvnímu průjezdu o 8 vteřin dokonce. To se hodí, to není k zahození vůbec. Jack mě teda zase pojel tady trošku. Ale jenom decentně. S tím se smířím asi.
Tak a teď ty zádveřice zase pekelní. Rád bych, kluci, no, rád bych dojel do cíle. Já jsem koukal v chvíli na toho šneka, já jsem sice jsem tam byl na mobilu, tak jsem nic jakoby nepsal, protože se mi to blbě píše z toho mobilu, ale koukal jsem chvilkama, protože to bylo to jediné, co mi fungovalo, ten telefon. A jel si jako pěkně. To auto ti očividně sedlo. 3, 2, 1, jeď, kopeček, levá 3, ostrá, levá 6, dlouhá, levá 2, pravá 4, horizont, váže, levá 2, pravá 3, pravá 4, horizont, pravá mírná, levá 6, kope, pravá 5, levá 5, dlouhá, utáhne, kope, levá 6, stop, levá 2, utáhne, řízni, horizont, bacha, levá 2, utáhne, zúží, pravá 2, levá 6, levá 5, horizont, pravá 4, zúží, levá 5, levá mírná, pravá 2, kope, levá 3, řízni, levá 2, levá 2, řízni, pravá 2, řízni, 80, pravá 3, utáhne 1, levá 3, řízni, levá 3, dlouhá, horizont, levá 2, krátká, pravá 4, levá 2, opatrně, pravá 2, řízni, zúží, pravá 6, horizont, pravá 4, otevírá, dlouhá, levá 5, horizont, 120, horizont, pravá 3, zúží, levá 5, horizont, bacha, pravá 2, levá 6, dlouhá, horizont, 140, opatrně, horizont, levá 3, utáhne, levá mírná, horizont, 60, levá 6, 250, krátká, levá 4, pravá mírná, 140, bacha, drž se vpravo, pravá 5, klame, levá 5, pravá 4, neřeš, levá 4, pravá 4, dlouhá, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, levá 6, dlouhá, utáhne 4, levá 6, horizont, levá 5, pravá 3, horizont, levá 4, dlouhá, horizont, zúží, pravá 5, horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, horizont, 120, horizont, opatrně, levá 3, utáhne, pravý vracák, stop. Ledo tak. Pravá 6, pravá 6, dlouhá, utáhne 5, horizont, 120, pravá 3, řízni, 120, pravá 3, řízni, 120, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 250, levá 5, dlouhá, stop,
pravá 5. Levá 4, uvnitř pozor, 100, levá 6, 120. Pravá 5, řízdy, 100, levá 5, dlouhá, horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne, hodně zavře. Horizont, pravá 2, neřeš. Levá 2, neřeš. Pravá 2, poloviční. Pravá 6, dlouhá. Levá 4, utáhne 1, 100. Pravá 3, řízdy, 140. Horizont, 180. Opatrně. Levá 2, řízdy, horizont, 100. Horizont, 120. Levá 6, dlouhá. Opatrně. Levá 3, řízdy, zúží. Pravá 6. Levá 6, 250. Horizont, levá 6, dlouhá, utáhne, 140. Horizont, opatrně, levá 2, 120. Horizont, 180. Horizont, levá 6, 120. Pravá 6, horizont, krátká, pravá 4, levá mírná. Horizont, pravá 6, dlouhá. Pravá 5, minus, dlouhá. Levá 6. Horizont, pravá 6, bacha. Kope, levá 2, 300. Kopeček, pravá mírná, horizont, 100, opatrně, pravá 5, pravá 4, neřeš, levá 3, utáhne, pravá 4, zúží, pravá 6, levá 6, dlouhá, horizont, levá 6, dlouhá, levá 4, pravá 4, pravá 3, pravá 2, zúží, pravá 5, opatrně, levá 2, zúží, opatrně, pravá 1, neřeš, rozšíří, 160, levá mírná, pravá mírná, levá 4, řízdy, pravá 4, dlouhá, horizont, cíl, Ne. Klid. No to by bylo blbý, kdybych to rozbil ještě za cílem. Uj. A 7,52 to je. Po nějakých 8 vteřin lepší než ten první průjezd. No, je mi strašný teplo ze streamování. No, to je vidět aspoň, že jsi se snažil, jako jo. Že to za něco stálo. No, ale přesně 8 vteřin jsem lepší, než jsem byl předtím, ten první průjezd. Shadow, hello, nice drift. Je. <Yeah. laughs> Nice, but unwanted. Tak jo, let's go. Jdeme dál, Hrádek, jo.
Do fíku, vítej. Tak a teďko, hele jo, mokrý pneumatiky musíme dát, máme. Naštěstí jsou přednastavený. A teď přijde teprve ta hlavní sranda, jo. Do fíku stále žiju, takže dobrý. Hele, jinak jakože celkem fajn, kromě jedné zbytečné chyby na Gestelu, když jsem tam při tom druhém průjezdu jak jsem v tom prvním průjezdu nabral už moc sebevědomí, že jsem to projel jakože, že tu trať znám a projel jsem to celkem dobře, tak jsem to chtěl ještě vylepšit a netrefil jsem se tam do takového toho průjezdu, jak jedeš jakoby do té branky tam, že jo. No, a netrefil jsem to, no. A oni tam stojí u toho diváci, nějaký nebo ty maršálové, nebo to, tak jsem jednoho z nich jsem trefil zadkem, no. Ale jinak dobrý, jinak dobrý. Pilot PLVSK, welcome, welcome. Kupovat Mozu R12. Jede do háje všichni. Já tady s Trustmasterem zůstanu věrnej. Protože mi nic jiného nezbývá, ale to nemusíme říkat nahlas, jo. A ne, třeba uvidíme, jaký budou třeba prémie na Vánoce. Kdo ví? Třeba si z toho koupím nějaký rig. 3, 2, 1. Všichni upgradujou, to je hrozný. Kope 80, levá 2, na šotolinu, pravá 4, řízni. Pravá 5, řízni, přes horizont, levá 4, váže přes horizont, levá 3, utáhne, most. Přes horizont, Pole. Levá 3, neřeš. Pravý vracák, 80. Levá 3, neřeš, kope, 180. Přes horizont, 70. Přes horizont, bacha, bacha. Levý vracák, 50. Přes horizont. Levá 5, kope. Přes horizont. Pravá 3, neřeš, zavře. Levá 4. Pravá 5, minus 60, most. Levá 2, rozšíří. Pravá 4. Drž se vlevo. Levá 3, dlouhá, utáhne 2. Nevím, co říkal. Tohle ne, asi, že jo. Přes horizont, 80, pravá 5, ostrá, pravá 3, zavře, most, levá 3, dlouhá, konec utáhne, pravá 4, poloviční, levá mírná, pravá 6, skok, 80, pravá 4, zavře, bacha, poloviční, levá 1, táhlá, jdu s tím, jak s hnojem. Levá 4, pravá mírná, drž se vlevo, bacha, přeskok, pravá 4, 70, levá 3, neřeš, zavře. Pravá 1, rozšíří. Levá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Pravá 4, levá 2, utáhne, pravá 4, pravá 2, řízni, levá 2, zavře, most, pravá 5, levá 2, zavře, pravá 5, dlouhá, 140, přes horizont, drž se uprostřed, skok, most, pravá 5,
Levá 4, utáhne, zavře. Pravá 5, 150. Přes horizont, levá 4, utáhne 2. Levá 5, 80. Most, pravá 1. Kope, levá 6, 80. Pravá 5, 60. Levá 1, táhla, 60. Pravá 4, přes horizont, 80. Pravá 6, hodně utáhne, 60. Levá 4. Levá 3, utáhne, zavře. Přes horizont, levá 4, 100. Pravý vracák, 70. Levá 2, zavře, táhla. Pravá 3, rozšíří, skok, levá 4, dlouhá, 250. Opatrně, drž se vlevo, retarder zleva, 60. Levá 1, zavře, venku pozor, 70. Přes horizont, možná, levá 1, zavře. Pravá 1, rozšíří, 180. Drž se vpravo, přes horizont, bacha. Levá 3, zavře. Na šotolinu, levá 2, utáhne. Pravá 2, dlouhá, táhlá. Cíl, dáme to ještě jednou. V tom dešti mi to moc nejde. Jsem se trošku bál. Levá paní, ano, ano. Víme, ale neposloucháme. Subaru má nádherný zvuk a mě se ovládá velmi dobře. To je jasný, protože je to Subaru. To pořád říkám. Prej další motion rig, doufám. Je samozřejmý přece. Já bych si nic menšího bych si nekoupil. Tak, Liptákov. Liptákov na mokrých sále. Jo, Semetín pak bude na mokrých. To bude taky výzva. Hlavně bez DNF pamatuju, no já na to pamatuju, ale to auto mě někdy trošku to jako uvede do takového stavu, že na to začnu zapomínat. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, dlouhá, utáhne, horizont, váže, levá 5, levá 1, 40. Pravá 1, levá 3. Pravá 6, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, utáhne. Levá 5, horizont, 60. Levá 2, rozšíří. Pravá 3, váže, pravá 2, 70. Pravá 3, utáhne, 60. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá 4, horizont, levá 5. Pravá 2, dlouhá, 50. Pravá 5, 60, levá 5, utáhne, opatrně, horizont, levá 4, utáhne,
pravá 2, dlouhá, táhlá, 40. Levá 5, 60. Pravá 5, 70. Skok, 70. Pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 120. Levá 6. Levý vracák, 120. Pravá 6, utáhne, horizont, 80, levá 6, utáhne, horizont, 60, krátká, pravá 4, 80, horizont, váže, krátká, levá 3, neřeš, pravá 2, utáhne, váže, levý vracák, na šotolinu, kope. Pravá 2, horizont, levá 2, řízni, horizont, levá 5, utáhne, pravá 4, opatrně, pravá 3, 100, pravá 6, 100, pravý vracák, 140, drž se vpravo, levá 3, zúží, 70, pravá 4, rozšíří, 70, horizont, 100, levá 6, 50, bacha, bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, dlouhá, 80, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 120, krátká, levá 6, 120, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně, pravá 2, neřeš, horizont, pravá 5, levá 1, dlouhá, na šotolinu, levá 4, váže, pravý vracák, rozšíří, pravá 6, levá 4, horizont, 100, krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80. Jo, jsem to nevymet tady 4, taky jednou. Váže, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 80. Pravý vracák, na šotolinu, kope. Cíl, příště trochu tempo. Ano jo, ty s tím tempem pořád. Jedu jak umím, sakra. Jo, tady Jack. Jack těsně přede mnou zase. Nice league. Ale já to musím dojet až do konce a tam budu lepší. Budu před ním. To je moje naděje. No to je typický Jack, že jo. Člověk tady potí krev, tyjo, a on příště trochu tempo. To je jak manažeři v práci. Uděláš rekord. Děláš všechno pro to, aby si prostě měl nejlepší výkon a uděláš rekord a třeba objednávek, on ti řeknou. Tak a příště ještě víc. To je přesně on, to je přesně jak ten Jack. Nic mu není dobrý prostě. Nevím, co na to říct.
Tak a tady buď zajdu světový rekord, nebo umřu. Nic mezi. Ty brdě, ale tady je pěkný hnus. Asi nebudem úplně tady i vyskakovat. 3, 2, 1, jeď. Drž se vlevo, pravý vracák, 60. Ne. Mám okruhý moc neznám. Levá 6, pravá 3, pravá 3, rozšíří 200. Bacha, retarder zprava, levá 6, 80. Levá 6, řízí, 120, drž se vlevo. Levá 2, 100. Bacha, kope, pravá 6, řízí, 180. Pravá 6, řízí, 120. Levá 4, utáhne, 180. Skok, 250. Bacha, levá 5, pravá 3, levá 4, 30. Pravá 6, řízí, 120. Pravá 6, 80. Levá 5, zavře. Pravá 6, 200. Bacha, levá 4, zavře. Skok, pravá 4, neřeš. Bacha, drž se vpravo, skok, pravá 5, zavře. Levá 6, 200. Pravá 6, 100. Bacha, levá 5, řízí. Pravá 4, levá 5, zavře. 250. Bacha, pravá 6, levá 2, pravá 5, řízí. Levá 6, 80. Pravá 6, 80. Pravá 6, 70. Levá 5, 50. Pravá 6, 120. Bacha, levá 2. Levá 4, 100. Bacha, drž se vlevo. Levá 4, zavře. Levá 6. Pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 6, rozšíří. Pravá 6, 150. Levý vracák, 150. Pravá mírná, 40, pravá 3, 150. Au. Opatrně, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Levá 6, 60. Levá mírná, 120. Levá 6, řízí, 100, opatrně, zavře. Pravá 4, zavře. Levá 3, rozšíří. Za cílem, dobrý. Oh, na tom okru je to mnohem horší teda, než bych si představoval. Ale žiju. Přežil jsem, to je důležitý. Tak, teď se metím, jo. To bude taky něco.
3, 2, 1, jeď, stop. Most, krátká, levá 3, stop, levá 4, nezeš, pravá 4, 70. Klikaté, 140. Drž se vpravo, kope. Levá 3, řízni, 50. Levá 5, řízni, 160. Levá 6, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne, klouže, 60. Levá 3, dlouhá, 70. Přes horizont, levá 5. Pravá 4, neřeš, stop. Pravá 6, 60. Levá 5, 30. Opatrně, most. Levá 3, utáhne, poloviční, klouže, 80. Ty kráso, fakt klouže. Most, pravá 4, utáhne, 40. Levá 4, 140. Pravá 4, přes horizont, 100. Levá 4, dlouhá, utáhne, 300. Pravá 5, dlouhá, kope, 150. Přes horizont, ostrá, pravá 4, dlouhá, otevírá. Přes horizont, pravá 5. Levá 4, utáhne 2. Levá 6, dlouhá, utáhne. Přes horizont, 80. Pravá 6, levá 6, 40. Pravá 3, dlouhá, utáhne, klouže, 70. Vůbec neznám tady z té strany. No než jenom v druhý. Jedna, dlouhá, 40. Pravá 3, utáhne, levá 4, neřeš, levá 5, 350. Pravá mírná, 200. Levá 6, 250. Bacha. Pravá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 80. Levá mírná, 140. Pravá mírná, přes horizont, levá 6, 120. Pravá 4, utáhne, zavře, 80. Levá 5, 100. Levá 6, řízni, 50. Ostrá, pravá 4, utáhne, 70. Levá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, horizont, krátká, pravá 3, kope, 140. Bacha, kope, 70, levá 4, 40. Pravá 4, přes horizont, 40, krátká, levá 3, řízni, pravá 4, dlouhá, utáhne, 100. Levá 4, zavře, most, kope. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 3, utáhne, 80. Pravá 4, neřeš, přes horizont, 120. Horizont, pravá 4, zavře, neřeš, levá 5, 100. Pravá 3, neřeš, poloviční, zavře, 60, levá 5. Levá 5, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, levá 6. Pravá 4, levá 3, řízni, pravá 3, drž se vlevo, 100. Pravá 3, utáhne, zavře, 80, most, levá 5, uvnitř pozor, 150. Pravá 2, neřeš, krátká, pravá 4, levá 3. Pravá 5, levá 2, pravá 4. Váže přes horizont, 40, pravá 5, 80. Pravá 4, utáhne, dlouhá, kope.
levá 4, dlouhá, bacha, nezeš, 80. Pravá 6, 80. Pravá 6, 140. Pravá 4, přes horizont, nezeš, levá 4, 180. Pravá 3, nezeš, 160. Bacha, levá 1, přes horizont, pravá 4. Levá 4, pravá 5, opatrně. Levý vracák, přes horizont, 80. Bacha, přes horizont, pravá 3, pravá 4, řízni. Levá 4, přes horizont, neřeš, 30, drž se vlevo, skok, pravá 6. Levá 3, dlouhá, utáhne, klame, přes horizont, 100. Levá 6, kope, 100. Krátká, levá 3, 80. Skok, pravá 4, řízni, přes horizont. Levá 5, přes horizont, 60. Levá 4, utáhne, pravá 4. Přes horizont, levá 4, řízni, pravá 2, neřeš. Levá 5, řízni. Levá 3, řízni, pravá 3, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 4, neřeš, 70. Skok, levá 6, 80. Levá 6, přes horizont, pravá 6, skok, možná, drž se uprostřed, váže, levá 5, pravá 3, 80. Pravá 2, řízni, levá 4. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Levá 5, přes horizont, pravá 6. Levá 6, utáhne, opatrně, kope. Pravá 4, utáhne, levá 6, 80. Skok, drž se uprostřed, levá 5, 120. Levá 4, přes horizont, zavře. Horizont, 140. Pravá 5, levá 2, 100. No, už tam bude. Pravá 2, dlouhá. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. No, teda bylo to hrozně pomalý, ale... Ale budiš. Jsem v cíli a stále žiju. Metištím přežit, ano, ano. Já ho totiž to, já ho znám z té druhé strany a tady z té strany ho v podstatě vůbec neznám, no. A ještě za deště, tak to jsem si radši dával opravdu bacha. Protože ani nevím, jestli tady máme vůbec nějaký jako rozpis, který je použitelný, nebo nevěděl jsem to, teď už vím. Ale moc to prostě z této strany neznám, no. Tý druhý to mám naježděný docela dost. Tak, co nás čeká teď? Hradek a Liptákov. Tentokrát už na suchu a pak Berkaj a Semetín taky na suchu. No. Vlastně to bude náročný. Tři, dva, jedna, jeď. Kope, 80. Levá 2, na šotolinu, pravá 4, řízni.
pravá 5, řízni přes horizont, levá 4, váže přes horizont, levá 3, utáhne most, přes horizont, levá 3, neřeš, pravý vracák, 80. Levá 3, neřeš, kope, 180. Přes horizont, 70, přes horizont, bacha, bacha, levý vracák, 50, přes horizont. Levá 5, kope, přes horizont. Pravá 3, neřeš, zavře, levá 4. Pravá 5, minus, 60, most, levá 2, rozšíří. Pravá 4. Drž se vlevo, levá 3, dlouhá, utáhne 2. Přes horizont, 80. Pravá 5, ostrá, pravá 3, zavře, most, levá 3, dlouhá, konec utáhne. Pravá 4, poloviční. Levá mírná, pravá 6, skok, 80. Pravá 4, zavře, bacha. Poloviční, levá 1, táhlá. Levá 4. Pravá mírná, drž se vlevo, bacha, přeskok, pravá 4, 70. Levá 3, neřeš, zavře. Pravá 1, rozšíří. Levá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Pravá 4. Levá 2, utáhne, pravá 4. Pravá 2, řízni, levá 2, zavře, most. Pravá 5, levá 2, zavře, pravá 5, dlouhá, 140. Přes horizont, drž se uprostřed, skok, skok, most, pravá 5, levá 4, utáhne, zavře, pravá 5, 150. Přes horizont, levá 4, utáhne 2, levá 5, 80, most, pravá 1, kope, levá 6, 80, pravá 5, 60, levá 1, táhlá, 60, pravá 4, přes horizont, 80. Pravá 6, hodně utáhne, 60. Levá 4. Levá 3, utáhne, zavře. Přes horizont, levá 4, 100. Pravý vracák, 70. Levá 2, zavře, táhlá. Pravá 3, rozšíří, skok, levá 4, dlouhá, 250. Opatrně, drž se vlevo, retarder zleva, 60. Levá 1, zavře, venku pozor, 70, přes horizont, možná. Levá 1, zavře. Pravá 1, rozšíří, 180. Drž se vpravo, přes horizont, bacha. Levá 3, zavře. Na šotolinu, levá 2, utáhne. Pravá 2, dlouhá, táhlá. Za cílem, dobrý. Tak pomalu, ale jistě. Tak ještě. Ještě 3 RZ-ty. Jakých 25 kiláků plus minus to tam bude.
Dobře, 23. Ty ho necouvej! Do prčic. Jo, už můžu jet, víš, když jsem dal před čtyři start. Pravá dva, dlouhá, utáhne, horizont, váže, levá pět, levá jedna, 40. Pravá jedna, levá tři. Pravá šest, dlouhá, utáhne tři. Pravá pět, utáhne. Levá pět, horizont, 60. Levá dva, rozšíří. Pravá tři, váže, pravá dva, 70. Pravá tři, utáhne, 60. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá čtyři, horizont, levá pět, pravá dva, dlouhá, 50. Pravá pět, 60, levá pět, utáhne, opatrně. Horizont, levá čtyři, utáhne. Pravá dva, dlouhá, táhlá, 40. Levá pět, 60, pravá pět, 70. Skok, 70. Pravá jedna, dlouhá, otevře, utáhne, 120. Levá 6, levý vracák, 120. Pravá 6, utáhne, horizont, 80. Levá 6, utáhne, horizont, 60. Krátká, pravá 4, 80. Horizont, váže, krátká. Levá 3, neřeš. Pravá 2, utáhne, váže. Levý vracák, na šotolinu, kope. Pravá dva, horizont, levá dva, řízni, horizont, levá pět, utáhne, pravá čtyři, opatrně, pravá tři, stop, pravá šest, stop, pravý vracák, 140, drž se vpravo, levá 3, zúží, 70. Pravá 4, rozšíří, 70. Horizont, 100. Levá 6, 50. Bacha, bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, dlouhá, 80. Opatrně, retarder zleva. Pravá 4, rozšíří, 120. Krátká, levá 6, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně. Pravá 2, neřeš, horizont, pravá 5. Levá 1, dlouhá, na šotolinu. Levá 4, váže, pravý vracák, rozšíří. Pravá 6, levá 4, horizont 100, krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, váže, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 80, pravý vracák, na šotolinu, kope. Yes, přežili jsme to. Tak ještě dvě. Ještě dvě.
No, ale dvě ty nejtěžší. A tady ještě Jack. Vypadne, předpokládám, v té příští RZ-tě. Vím, že tam kluci skončili oba. No tak jo, jdeme na to. Tři, dva, jedna, drž se vlevo, pravý vracák, 60. Levá 6, pravá 3, rozšíří, 200. Bacha, retarder zprava, levá 6, 80. Levá 6, řízní, 120, drž se vlevo, levá 2, 100, bacha. Kope, pravá 6, řízní, 180. Pravá 6, řízní, 120, levá 4, utáhne, 180. Skok, 250. Bacha, levá 5, pravá 3, levá 4, 30. Pravá 6, řízní, 120. Pravá 6, 80. Levá 5, zavře. Pravá 6, 200. Bacha, levá 4, zavře. Skok, pravá 4, neřeš. Bacha, drž se vpravo, skok, pravá 5, zavře, levá 6, 200. Ale ne, ale ne, ale do hlízdu. Jo, na tomhle místě, jak se mi to stane? 200. Pravá 6, 100, bacha, levá 5, řízní, pravá 4, levá 5, zavře, 250. Bacha, pravá 6, levá 2, pravá 5, řízní, levá 6, 80, pravá 6, 80. Pravá 6, 70, levá 5, 50, pravá 6, 120, bacha, levá 2, levá 4, 100, bacha, drž se vlevo, levá 4, zavře, levá 6, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 6, rozšíří, pravá 6, 150. Levý vracák, 150. Pravá mírná, 40, pravá 3, 150. Opatrně, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Levá 6, 60, levá mírná, 120, levá 6, řízní, 100, opatrně, zavře, pravá 4, zavře, levá 3, rozšíří,
A máme to za sebou. No. Málem to nedopadlo, tyjo. Ale naštěstí se to auto rozjelo, no. Dostal jsem tam malej hit. V takovém místě, kde bych to vůbec nečekal. Mě to rozhodilo. Ale dobrý, no. Přežil jsem to, aspoň že tak. Já teďko pojedu teda ten Semetín. Semetín pojedu s trošku rozbitým autem. Lehce to táhne. Táhne doprava, ale musíme se to přežít, no. Asi to hodně prodám teďko. Opravdu bych to nerad zkazil tady. Na poslední rzetě. No konečně. Andres, díky. Or thank you for the follow. Velko, nazdar, hele, akorát jdeš na poslední RZ-u. Už jsem to málem dosral v té předposlední. Úplně na takovým jednoduchým místě, kde bych to vůbec jako nečekal. Takže teďko pojedu lehce jakoby nabouraným autem, který mi táhne trošku doprava. Takže teď bude trošku prodávačka. Bolivia, oh, nice. Takže jedem. Jak píše Falco, start and play. 3, 2, 1, jeď, stop. Most, krátká, levá 3, stop. Levá 4, nezeš, pravá 4, 70. Klikaté, 140. Drž se vpravo, kope. Levá 3, řízni, 50. Levá 5, řízni, 160. Levá 6, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne, klouže, 60. Levá 3, dlouhá, 70. Přes horizont, levá 5. Pravá 4, neřeš, stop. Pravá 6, 60. Levá 5, 30, opatrně, most. Levá 3, utáhne, poloviční, klouže, 80. Most, pravá 4, utáhne, 40. Levá 4, 140. Pravá 4, přes horizont, stop. Levá 4, dlouhá, utáhne, 300. Pravá 5, dlouhá, kope, 150. Přes horizont, ostrá, pravá 4, dlouhá, otevírá. Přes horizont, pravá 5. Levá 4, utáhne 2. Levá 6, dlouhá, utáhne. Přes horizont, 80. Pravá 6, levá 6, 40, pravá 3, dlouhá, utáhne, klouže, 70. Klouže, levá 1, dlouhá, 40. Pravá 3, utáhne, levá 4, neřeš, levá 5, 350. Pravá mírná, 200. Levá 6, 250. Bacha. Pravá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 80. Levá mírná, 140. Pravá mírná, přes horizont, levá 6, 120.
Pravá 4, utáhne, zavře. 80. Nebo jim to rozfajrovat. Levá 5, 100. Levá 6, řízí, 50, ostrá, pravá 4, utáhne, 70. Levá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, horizont, krátká, pravá 3, kope, 140. Bacha, kope, 70, levá 4, 40. Pravá 4, přes horizont, 40, krátká, levá 3, řízí, pravá 4, dlouhá, utáhne, 100. Levá 4, zavře, most, kope. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 3, utáhne, 80. Pravá 4, neřeš, přes horizont, 120. Horizont, pravá 4, zavře, neřeš, levá 5, 100. Pravá 3, neřeš, poloviční, zavře, 60, levá 5. Levá 5, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, levá 6, pravá 4, levá 3, řízní, pravá 3, drž se vlevo, 100. Pravá 3, utáhne, zavře, 80, most, levá 5, uvnitř pozor, 150. Pravá 2, neřeš, krátká, pravá 4, levá 3. Pravá 5, levá 2, pravá 4. Váže přes horizont, 40, pravá 5, 80. Pravá 4, utáhne, dlouhá, kope. Levá 4, dlouhá, bacha, neřeš, 80. Pravá 6, 80. Pravá 6, 140. Pravá 4, přes horizont, neřeš, levá 4, 180. Pravá 3, neřeš, 160. Bacha, levá 1, přes horizont, pravá 4. Levá 4, pravá 5, opatrně. Levý vracák, přes horizont, 80. Bacha, přes horizont, pravá 3, pravá 4, řízní. Levá 4, přes horizont, neřeš, 30, drž se vlevo, skok. Pravá 6. Levá 3, dlouhá, utáhne, klame. Přes horizont, 100. Levá 6, kope, 100. Krátká, levá 3, 80. Skok, pravá 4, řízní, přes horizont, levá 5. Přes horizont, 60, levá 4, utáhne. Pravá 4. Ty kráso, teď jsem myslel, že to nedobrzdí normálně. Levá 4, řízní, pravá 2, neřeš. Levá 5, řízní. Levá 3, řízní, pravá 3, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 4, neřeš, 70. Skok, levá 6, 80. Levá 6, přes horizont, pravá 6, skok, možná, drž se uprostřed, váže, levá 5, pravá 3, 80. Pravá 2, řízní, levá 4. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Levá 5, přes horizont, pravá 6. Levá 6, utáhne, opatrně, kope. Pravá 4, utáhne, levá 6, 80. Skok, drž se uprostřed, levá 5, 120. Levá 4, přes horizont, zavře. Horizont, 140. Pravá 5, levá 2, 100. Pravá 2, dlouhá. Jé, přežili jsme to. Jé, přežili jsme to.
Ale co děláš? No, nafoď si mě, nafoď si mě. No, ještě to bylo o 7 vteřin rychlejší a to jsem měl jak podělaný. Vůbec z téhle strany je to úplně jiný než tý, než tý. Ale je to tam. Body pro Čechy budou. Really finished. Yeah. No, jo, a to. To mi trvalo skoro 2 hodiny, jo, tohle. Já jsem dneska jsem měl ještě v plánu, že by jsem potom dal jakože to IRCčko a šnika. Už to samozřejmě nepojedu. Už je pozdě a už jsem cítil teďko i to, tu poslední RZ-tu, že je to takový, úplně to není vončo. Ale jsem rád, že jsem to dojel do cíle. Že držím ten prapor TTR a České republiky, že získáme aspoň nějaký bodík do toho mezinárodního šampionátu. No a tím se s váma asi rozloučím. Hodím vás někam dál třeba. To získáte zase z toho a... Hele, je tady někdo. Tady ale někdo. Streamuje Richard Band Serie. Tak se na něj zkusíme podívat. To měl se provést. To nevadí, hele, ještě budou další možnosti, Láďo. Není konec a je to fakt jako, že máš to prostě 14 RZ, který musíš odjet na jeden zátah a prostě máš tam ten realistik prostě a není to jednoduchý, no. No tak mi to nějak nejde tady provést ten nájezd. Tak se s váma asi jenom prostě rozloučím. Popřeju vám krásnou dobrou noc. Mějte se krásně a uvidíme se možná, když mi to vyjde, tak třeba zítra nějak na večer takhle. Uvidím, nejsem zítra úplně doma. A možná na večer to zkusím zapnout, rád bych odjel toho šneka teda. A když ne, tak třeba zase někdy příště týdnu. Tak jo, mějte se krásně. Čau.